V Jablunkovském kině proběhl zimní turnaj v šachu pro žáky místních a okolních základních škol. Na turnaj přijelo více než 60 dětí ze 7 škol od Mostu u Jablunkova přes Bukovec, Jablunkov až po Návsí. Turnaje se zúčastnili i žáci škol s polským vyučovacím jazykem. Tak my jsme malá škola, my jsme z Bukovce z polské školy a u nás kluci hodně hrají na přestávkách šachy. Hodně. Aby měli nějakou činnost, tak je prostě takhle zaměstnáváme a tak si ji hrajou. Poté, co počítač rozlosoval hráčské dvojice, mohlo sedmikolové bodované zápolení začít. Soutěžilo se celkem ve 3 kategoriích a hrálo se v čase 15 minut na partii. U nejmladší kategorie převládaly partie s cílem sebrat soupeři co nejvíc figur. Je dobré, když máte alespoň jednu figuru, která za něco stojí. Která to je? Dáma. U starších, zkušenějších hráčů nešlo ale jen o hlavní figuru dámy. Je pravda, že když ti vykopnou dámu, je to hruza? Tak je, ale nemusí být vždycky, jsou i výjimky. Zkušený doprovod šachistů měl co do úspěšnosti hráčů jasno. Některým se daří dobře, někteří to mají trošku horší. Uvidíme, co bude za pár kol. Po 3 hodinách bylo dobojováno. Vítězství v kategoriích nejmladších a nejstarších si odnesli borci z Náveské Masarykovy základní školy Nikolas a Dominik Očkovi. V prostřední kategorii zvítězila Adéla Škulcová z Mostecké základní. Z Jablunkova pro školní televizi Na stopě a zprávičky České televize Kateřina Hermanová a Šimon Kubínský.